Zdravím u souhrnu zpráv na kanále Co se řeší. Přitáhnu si ty svoje krámy a jdeme na to. Česká televize neselhává, Česká televize neselhává a teď mi řekněte, neselhává a já vám... Policisté na severním Plzeňsku zadrželi muže, který na sociální síti vyhrožoval ostatním zabitím. Při domovní prohlídce u něj našli ruční protitankový granátomet a několik kusů střeliva. Je obviněn z násilí proti skupině obyvatel a nedovoleného ozbrojování. Policie to uvedla na síti X. Aktivisté ze skupiny Kaputin namalovali dnes dopoledne ukrajinskou vlajku na dlažbu v blízkosti domů v pražské Bubenči, ve kterých bydlí Rusové. Zástupce skupiny Otakar Vangemund řekl, že tak chtěli upozornit na nedostatečnou podporu Ukrajiny ze strany západních zemí a vyzvat českou vládu, aby zabavila zmrazené majetky Rusů v Česku a výnos z nich poslala Ukrajině. Na nejznámější kryptoměny Bitcoin se po růstu z předchozích týdnů drží těsně nad 50 000 dolary. Popoledně vykazovala za posledních 24 hodin pokles přibližně o 1% na 50 985 amerických dolarů, 1,19 milionu KČ. Ekonomové Evropské centrální banky na svém blogu ve čtvrtek uvedli, že skutečná hodnota Bitcoinu je rovna nule, bez ohledu na to, že úřady ve Spojených státech schválily bitcoinové fondy obchodované na burze. Německo od 1. dubna částečně legalizuje konzumaci konopí pro rekreační účely. Poslanci spolkového sněmu v pátek i přes odpor opoziční konzervativní unie CDU/CSU schválili možnost mít doma až 50 gramů této drogy a pěstovat pro svou potřebu nejvýše 3 rostliny. Vzniknout mohou také pěstitelské kluby, které pro své členy mohou měsíčně produkovat 25 kg konopí. V té první hodiny partie Terezie Tománkové na CNN Prima News byli ministr zemědělství Marek Výborný a první místopředseda hnutí ANO Karel Havlíček. Pustili se do sebe nejen kvůli cenám potravin. Havlíček ve studiu hřímal, že české zemědělství jde kvůli vládě pětikoalice do kopru. Především kvůli cenám energií. A v tu chvíli Výborný vybouchl. Chvílemi se napětí ve studiu dalo krájet. I ve chvíli, kdy došlo na dovoz zemědělských produktů z Ukrajiny. Česká republika v Evropě vede iniciativu usilující o shromáždění 1,5 miliardy dolarů, 35 miliard korun na munici pro Ukrajinu. O možnosti koupit ve třetích zemích munici pro Ukrajince minulý týden informoval český prezident Petr Pavel. Deník Financial Times nyní uvedl konkrétní částku. Ministryně obrany Jana Černochová informovala, že Česko dodalo Kyjevu další vrtulníky. Od vypuknutí války přesně před 2 lety našlo v Česku azyl skoro 600 000 Ukrajinců. Přijmout takové množství nově příchozích se pro zemi stalo jednou z největších výzev v novodobé historii. Zde žije 380 000 Ukrajinců, z toho 180 000 tu plánuje zůstat další 2 roky a déle. Vyplynulo to z nejnovějšího průzkumu společnosti PAQ Research. Svět si připomíná druhé výročí začátku války na Ukrajině. Den pro Ukrajinu pořádá iniciativa Hlas Ukrajiny, průvod vyrazí od pomníku ukrajinského národního hrdiny, spisovatele Tarase Ševčenka na náměstí Kinských. Dorazit má na Staroměstské náměstí, kde by měl vystoupit prezident Petr Pavel, video pozdrav přislíbil i ukrajinský prezident Volodymyr Zelensky. Válka na Ukrajině vstupuje do třetího roku a Rusové přebírají iniciativu. Drží zhruba 18% ukrajinského území a zjevně chtějí víc. To všechno za situace, kdy západní pomoc Kyjevu vázne. Souvisí to i s tím, že mezi západní veřejností sílí přesvědčení, že Ukrajina nemůže vyhrát. Mám problém přijmout verdikt tohoto soudu. Jsem občan Československa a budu respektovat rozhodnutí československých soudů a orgánů, řekl protivládní aktivista Jaroslav Popelka u úterního líčení. Soudce Jan Kratina ho za dvojnásobné porušení soudního zákazu vstupu do Prahy odsoudil na 2 měsíce do vězení. To je pro dnešek vše. Napište do komentářů, co si o tématech myslíte. Já se s vámi loučím písničkou a vy dejte odběr. Čau. Money, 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 it's a rich man's world. No, tak to je ABBA.